Na pět karet zkusíme odsunout. Hru na pět karet, zatím rozkvičujeme. Tak, Mara, se jmenujete? Svetlana. Svetlana? Tak, Láďa si teď ještě vezme jednou, Láďa, vem si ještě jednou. Každý sám, Igore, vem si za to má hru. Vy se jmenujete? Valentína? Tak, Valentína, vy si jednu na té, jako chcete. Krásný výběr. Milan. Vzala jste si jinou než... A pozor, jak si to potom nepoplezete. Podívejte se každý jenom na tu svoji a dobře si ji zapamatujte. Každý se podívejte jenom na tu svoji, jo? Jo? Máte? Tak zkusíme teda takovou hručetka. Prosím na pár. Díky. Na různá místa. Dobrý den, vítejte. Vy už sice nemáte kartu, ale můžete se dívat, jestli se nám to povede. Máme tady pět vybraných jejich a každá na jiném místě. Jo? Co tam? Tu vaše karty? Můžeme, OK? Tak pojďte klidně výšky spolužitý. Já nechám ten čer a vás poprosím Světlanko, řekněte mi kolik dost, tam co jste míchat. Tak, zastávám míchat. A je vás teda jedna karta, druhá karta, třetí, čtvrtá, pátá. Vás pět, každý má nějakou kartu, jo? Takže zkusíme uhodnout. Jsem zvědavý. Jako se znamení? Tak, Světlanko, takhle budu házet, řekněte mi kolik. Dost? Dost. Takhle nebo ještě? Stačí to? Dejte tam odprs. Zatlačte do toho linka. A vyslovte jméno vaší karty. Hube. Diamant. Jo, je? Tak zatleskáme Světlance, dobrá práce, čtyři buben. Jo, čtyři buben, to nám vyšlo. Tak teď zkusíme dodat další kartu. Jestli Láďa. Láďo, zkusíme, nefunguje vždycky, je to odhad, jo? Mohla by být někde tady. Víš tady. No to je, nejdříve pojedu, takhle řekni banán. Banál? Takhle nebo ještě? Ještě. Kolik? Čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. V pohodě? Stačí? Mohl jsi říct jakékoliv číslo, řekl jsi čtyři, řekl jsi banál. Chtěl jsi tyhle čtyři? Chtěl jsi je přidat. Chtěl jsem přidat. Nechtěl jsi je ubrat. Ano. Ty jsi v jakém znamení? Proti nám lev. Chceš ještě nějaké karty ubrat? Ne, už to stačí. Stačí. Jo. Chci si jíst. Dej takhle prst, dej ho na tu ruku. Vyslov na hlas jméno svojí karty. Piko Madame. To si vymyslíš? Ne, Piko Madame. Tak otoč. Pardony. Vyče Piko Madame. Igor. Jsi pojel? Chápeš to? Ne. Já použiju tady Světlančinu a Láďovu. Jako ty jsi v jakém znamení? Řekni kdekoliv budu pouštět, jo? Řekni kdekoliv dost. Dost. No tak to nevím. A jo, mám. Jakou mám? Řekni jméno svojí karty. Co mám? Hercová osmička. Kolik karet nám chybí? Pohodě. Zkusíme. Tak náročnější. Jste říkala Valentína. Tak Valentína, řekněte mi kolik. Dost? Takhle nebo ještě? Stačí, řekněte nějaké číslo do 10. Je to jenom iluze a řekněte nějaké malé číslo. Je to jenom náhoda. Záleží, jaká byla vaše karta? Vy znáte svoji kartu? Já neznám. Otočte, já nevím. Yes!
protože to je jako zajímavé, že to takhle vyjde, že? A teďka poslední kartu měl Milan. Milan. A vy jste neměla kartu. Tak vy ještě vás poprosím, vemte si jednu a ani nevyměníte si ji na prsa. Ani vy. Nikdo. A teď Milan. Ruce podél těla. Jo. Dej takhle prst. Nebo dotkni se. Nebo víš co? Vyslov nahlas jméno svojí karty. Osmička by byla. Můžete nám ukázat už kartu?